V Březdli zahrádkářům reportáž o tom, jak si správně pořídit sadbu rajčat. Dnes už nám sazenice rajčat povyrostly. Pane Dvořáku, co dnes s těmi sazenicemi děláte, jak o ně pečujete? No, je květen už a rajčata už mají 3 vyjany, to znamená 3 květenství a už jde na 4. To znamená, kdo podle našich rad sázel rajčata a pěstoval je, tak už by měl mít taky takto veliké. Teďka už je to skoro hotové, stačí jenom pohnojit a zalejvat. Čím hnojíte rajčata? Rajčata se dají celeritem, nejlepší je celerit kolem dokola a hodně zalévat. A hodně zalévat a ještě lepší, když ten celerit se dá do konvice, taková lžička a rozpustí se a oni mají hrozně rádi zalivku, aby ta hnojivo už bylo rozpuštěný v tom. Takže to je, někdo ještě dává kukuřinec kvašený a tak dále. Proč máte u sazenic tak vysoké kůly? No, ty rajčata budou mít přes 2 metry, až budou ke konci července, kdy už je zaštipuju vršek, jo, aby už dál nerostly. Kolik rajčat se urodí tak na jednom keříčku? Na jednom keříčku bývají 4 až 5 kg rajčat a tohle jsou bonzety a to je velmi výkonný rajče. Jsou v této době rajčat ohroženy nějakou chorobou? Teďka ještě by neměly být, ale v červnu už začnou. Pokud jsou velký horka a velký vzduch, začíná plíseň bramborová, anebo septorióza. Jak po ošetřování sazenic? Při ošetřování je zapotřeby stříkat dřív, než se plíseň objeví. Pak už je pozdě. To znamená v červnu už začít a každých 12 dnů pokračovat. Stříkáme kuprikolem 0,6% anebo novozirem. Podle toho, jak kdo má. A pokračovat celý červen i červenec. Rozdíl mezi rózou a plísní bramborovou je ten, že když je rajče napadeno plísní bramborovou, tak uschnou i listy, je napadeno plod, napaden plod. Když se jedná o septoriózu, jsou napadeny jenom listy, ty upadnou a rajče zůstane viset, avšak toto nemá žádnou chuť, protože list dělá chuť rajčete. Tak doporučuji pravidelně stříkat proti těmto dvou chorobám, obzvlášť když jsou velký hice a velký vzduch. Nejsou potom plody takhle chemicky ošetřeného rajčete napadeny také tou chemickou látkou? No, u kuprikolu je míň. To znamená, že ochranná lhůta je 7 dnů. Takže ten je šetrnější? Ten je šetrnější. U novoziru je to 21 dnů, jo? Takže s tímhle musí zahrádkář počítat. Proto lepší ze začátku novozírem, dokud ještě rajčátka jsou malí, ale pak už se musí dávat pozor na tyto ochranné lhuty. Keříčková rajčata se nesmí zaštipovat, jinak zahynou. Jsou vyšlechtěna tak, aby dozrávala najednou a dala se sklízet kombajnem. Když se zaštípnou, nemají už potřebnou genetickou informaci a hynou. Americké padlí na angreštu vypadá jako plíseň. Objevíte-li ho, je angrešt chemicky ošetřit ještě než vypučí 5% roztokem sulky a po odkvětu 0,6% roztokem sulikulu A. Postřik opakujeme každých 12 dnů. Kdo neošetřuje broskvoně proti kadeřavosti, dopadá často takto. Listy jsou poškozené a ačkoliv plody vyrostou, nejsou tak chutné a jakostní. Broskvoně je třeba ošetřovat proti kadeřavosti 2x ročně, po opadu listí a před rozpukem, nejlépe 0,6 roztokem kuprikolu. Do postřiku je zapotřebí přidávat snáčedlo, polévková lžíce jaru na 5 litrů roztoku.